Nazdar, lidi, jsou tady další komiks svý bubliny, já jsem Leny a dneska se podíváme na Vějíř, sborník české mangy 2018, který vyšel jako každý rok na Animefestu. Pokud vám značka Vějíře vůbec nic neříká, tak je to sborník amatérských českých kreslířů, scénáristů, jsou to většinou mladí autoři, kteří se právě pohybují kolem anime, mangy, Japonska a většinou na ně jako nikde jinde nenarazíte než v tomhletom sborníku, takže je vždycky fajn se jako jednou za rok podívat, co za talenty se nám tady pohybuje. Letos nám Vějíř pěkně nabobtnal, má skoro 300 černobílých stránek a stojí necelý 200, takže poměr cena výkon je naprosto ideální. A díky tomu, že tady je prostě hromada příspěvků, tak úplně není v mých silách tady mluvit o každém zvlášť a pojmu tohleto video hodně obecně, takže snad mi to autoři prominou. Nebudu tady chodit kolem horký kaše, řekněme si to hnedka na rovinu. Největším problémem v Vějíři 2018 jsou scénáře. A to hnedka ze dvou důvodů. Za prvé, spousta autorů má ten problém, že se nedokážou zaměřit na jádro toho příběhu. Pokud tvoříte komiks pro Vějíř, tak si musíte uvědomit, že to je sborník. Že čtenář čte, já nevím, 20 komiksů za sebou. A ve chvíli, kdy je, já nevím, u komiksu 16-17, tak už si moc nebude pamatovat, co se přesně dělo v komiksu číslo 2. Jo, rozhodně se nebude pamatovat jména postav, bude si pamatovat jenom tak jako stručně, o čem to bylo. A to je přesně to, na co vy se musíte zaměřit. Ideálně stvořit příběh, který překvapí nějakou svou pointou, který nějak zaujme a v tom čtenáři zůstane, anebo pokud nic takového nemáte, tak to, co vyprávíte, musíte odvyprávit aspoň efektivně. Dám příklad, já nevím, pokud byste chtěli napsat příběh o tom, jak se dva mají hrozně rádi a kluk se pak obětuje v závěru pro svou holku, tak co tam potřebuje být, že jo? Potřebujete nám ukázat ten vztah, jak se mají rádi, jak to mezi nimi funguje, že se prostě to je láska až za hrob a potom ta oběť jako musí vyvolat nějaký ty emoce v tom čtenáři, že jo? A už jako nepotřebuje ten čtenář vědět, já nevím, jak ten kluk vyrůstal, pokud to není pro ten vztah důležitý, jaká je v tom světě politická situace nebo jak se jmenuje jeho králíček, že jo? Potřebujete se zaměřit na to jádro a to vytěžit. A klidně jako můžete tomu obětovat nějaký stránky, jo? Váš komiks nemusí mít 10 stránek, když ho narvete na 8. Jo? Důležitý je, aby fungoval a aby prostě se zaměřil na ten příběh a zbytečně odbočoval. Jo? Tohle není jenom problém těch autorů, kteří jsou že často amatéři, jsou to jejich třeba kolikrát i první komiksy, ale měl by tady být i nějaký takový editorský dohled. Problém číslo 2, což je možná subjektivní problém, je, že spousta těch scénářů mi přišla taková hrozně jako neoriginální a autoři tady točili už xkrát jako viděný věci. Já nevím, teďka to zrovna odnese příběh, na který si vzpomenu, ale je tady šablona, kde hrdinku unesou padouši, přes noci někam zavřou a ona odvysílá vzkaz pomocí morzeovky a ráno ji zachrání. Což je příběh, který já si pamatuju, že jsem četl jako malý v Kačerech Donaldech, v hromadě dětských dobrodružných jako knížkách a je to fakt jako xkrát viděný téma. Byť ten komiks je nakreslený dobře, odvyprávěný dobře, autorka ví, jak fungují jako panelování a takhle, ale ten příběh je prostě, já nevím, jako nezaujme. Komiks třeba, na kterým tyhle ty problémy, o kterých jsem mluvil, nejsou, tak je to Zpovědní tajemství od Dana Kvé. Ten má taky jednoduchou, vtipnou pointu, ke které směřuje, má to 6 stránek, jako nezdržuje se zbytečným balastem, přímo jde k ní a nemám s tím problém. Jo? Naopak, jako jsou tady komiksy, které jsou šíleně roztáhlí a kde jako autoři by si měli říct, že méně je někdy více. Paradoxně Vějíři 2018 i škodí to, že ho otvírá komiks Má milá od sester Čupových. A sestry Čupovy jako nejsou tak úplně amatérští tvůrci, kteří by si jednou za rok střihli komiks do Vějíře. Jo? To jsou holky, které se komiksu dost věnují, mluví se o nich jako takových mladých talentech výrazných té české komiksové scény a jsou jako fakt dobrý. A tady přesně ukazují, jak to má vypadat. Jo? Mají příběh ze základní jako premisou Žárlivá přítelkyně, ale zpracují ho originálně, je tam závěrečná pointa, která překvapí a volí k němu úplně osobitej jako kresebnej styl, který si bere prvky z mangy, ale jako není to kopie toho stylu. Jo? Adaptují si ho po svým, trošku tam vidím jako s vlivy Tezuky, ale je to hrozně jako moc milá kresba a úplně k tomu sedná. Je to prostě příběh, který je perfektní, je to nejlepší komiks celého tohoto sborníku a nasadí tu laťku strašně vysoko. A pak, jak čtete ty ostatní příběhy, které jsou tak jako na rovině toho průměru, tak o to víc vynikne to, že se jako úplně nechytají. Jako každý rok je tady hodně komiksových stripů, hodně komediálních komiksů, které si nejčastěji utahují z fantasy, ale já mám dlouhodobě s vějířovitým humorem problém, jako
často tam nevidím moc pointu, ty vtipy mi přijdou nucený a jako většinou komedie je něco, co na mě tady moc nefunguje. Ale stejně jako loni musím vypíchnout komiksový stripy s Anubisem, tady se jmenují, mám to hodně daleko od Diamirity, ty si tentokrát vzali na paškál téma hromadné dopravy, kdy ten hlavní hrdina jako cestuje do práce a jako naráží na tradiční nešvary, který potkáte v dopravních prostředcích, tak ten funguje. Jo, a zase je to něco, je to téma stripu, který zná každý, každý se s tím totožní, každý se jako u toho pobaví, než tady vytvářet nějaký, já nevím, bíšíky a podobné japonské divnosti. Ale to je čistě můj problém, že já nejsem úplně ten otaku. Po stránce kresby se tady dá najít opravdu spoustu jako zajímavých talentů, ať už jde o autory, který jako jdou tím manga stylem, tak spíš mě zaujali ti, kteří se nebojí jako vyrazit vlastní cestou a najít si nějaký osobitý styl. Byť to má jako mnohem blíž třeba k Americe. Máme tady jako některý jako komiksový v uvozovkách profíky, že jo, už jsem chválil se Stry Čupovej, máme tady Štěpánku Jislovou, která taky jako dělá komiksy dlouho, takže ta ví jak na to. Ale jinak pokud tady budu tak jako chvilku listovat a koukat na ty jména, tak Daniel Kratochvíl se svým komiksem Herald jako má takovou příjemnou grotesku, ten styl mi hodně evokuje disneyovský Gravity Falls a příjemně se na něho kouká. Je tady, nebo strašně mě překvapila Natálie Karásková, její komik jsem chválil i docela loni, tak letos se vybral úplně jiný kresebný styl o takových dvou jako básnicích. Je to trošku jajo, ten scénář byl takový možná zbytečně moc natáhlej, ale jako po stránce kresby je to super, strašně mě líbí, jak se ta autorka posunula a těším se na další věci od ní. Další moc povedená kresba i v čase Verka Minářová, Love Story se sírem, hravá blbina, je to úplně ideální kresba do sborníku, jo. Je to příběh, který by asi, já nevím, třeba 20-30 stránek neutáhl, ale na pár stran úplně dobrý. Další podobný autor, Alan Smithy, jeho Langoš beze všeho, opět jako osobitý autorský styl, který má blízko jako ke grotesce o Langošovi, který pracuje jako policajt a jde jako vyšetřovat nějaký případ. A hrozně hravá kresba, krásně načepnutý postavy. Jo, takže po stránce kresby paradoxně mě víc na manga sborníku bavili autoři, kteří si našli nějaký svůj vlastní osobitý styl, než ti, co jdou cestou české mangy. To může být ale tím, jako, že já nejsem vyloženě mangista. Jako sem tam se tady najde něco dost povedeného, já nevím, třeba Hlučná ozvěna tichých dnů od Janiko a Hayat, tak tam má jako krásně nakreslené postavičky, ale už je trošku problém v té dynamice a už je trošku problém v tom ten příběh plynule odvyprávět, že ty panely jsou takový jako hodně statický. Nevím, co už bych tak jako k vějíře řekl. Po stránce scénáře jako pár povedených kousků tu je, ale většinou takové jako nevýrazný průměr. Po stránce kresby už je to mnohem zajímavější. Je tady několik kreslířů, který bych rád jako víc sledoval a tím se dostávám i k tomu, co jsem kritizoval loni. Se sakra tady chybí na závěr nějaký medailonky autorů. Jo? Co jsou zač? Třeba jaký jejich ročník narození by mě zajímalo, jestli mají nějaký facebookový stránky a tak, protože takhle si přečtu komiks a musím čekat zase rok, co z těch autorů jakoby vyleze, že jo? Protože publikují pod přezdívkou. A třeba na Facebooku je asi nenajdu. Takže posuďte sami, jestli je jako víš pro vás. Jako za mě je to hrozně sympatický sborník, protože tady nic podobného nevychází, že jo, máme Bubblegum, který je takový jako undergroundový na české polo mainstream, máme tady Ark, který je čím dál víc světovej, dává prostor profíkům, a pak tady máme Vějíř, který je pro ty manga amatéry, že jo. A díky tomu je sympatický, díky tomu si ho každý rok jako rád přečtu. Byť letos mi přišlo, že těch chyb tam bylo trošku víc než jindy, ale možná je to i tím, že tady právě bylo hodně komiksů, hodně nových autorů a chtělo by to prostě trošku, aby ti editoři si dali víc ty autory vedli za ručičku takhle. Takže to je z dnešních komiksových bublin všechno. Díky, že jste se dívali. Dejte komentář, pokud jste četli Vějíř, tak mi napište, jaký komiks se vám třeba nejvíc líbil. Budu se těšit zase příště. Komiksu zdar.